Začíná pardubický zpravodaj magazín plný zajímavostí z východočeské metropole. Nenechte si ho ujít, začíná právě teď. Pardubice už jsou průjezdné. Po 9 týdnech rekonstrukcí hlavních silničních tahů uzavírky skončily. Vonkův most byl otevřen z neděle na pondělí. Řidiči si tak mohou oddechnout a navíc se dočkali takzvaného tichého povrchu, který není u takto frekventovaných silnic běžný. Volně průjezdná komunikace, nikdo netroubí, nebloudí a nestojí v hodinových kolonách. Hlavní dopravní tep na Pardubic, po které denně projede okolo 25 tisíc aut, je znovu otevřena. Řidiči mají důvod k radosti. Vždyť město vypadalo v posledních týdnech takto. Kolony, kolony a zase kolony. Nikdo neočekával, že skončí ta situace takto. Na druhé straně je to ponaučení pro všechny a myslím si, že už takováto situace nesmí nastat. Odměnou za trpělivost je teď všem nový silniční povrch s takzvaným tichým krytem, který stál 26 milionů korun. S fondem dopravní infrastruktury byl investorem také kraj. Jak jsme se sami přesvědčili, jízda po nové silnici je rozhodně pohodlnější a namísto otřesu a hluku, které způsobuje například jízda po kostkách, tady slyšíte jen jakési šumění. Unikátnost té technologie spočívá v tom, že vlastně se upravuje asfalt granulátem z gumy, dochází k útlumu hluku až o 5 decibelů. Ten tichý kryt by měl samozřejmě na pomoci, aby přilehlé objekty, které tam jsou a obyvatele přilehlého sídliště, aby byli co nejméně rušení. Je to nový, je to hezký. Jsme rádi, že tady nebudou takový problémy. Já jsem tady jezdil každý den a bylo to něco strašného. Teď je to teda první den otevřený a už je to lepší. Jsme rádi, že otevřené, protože to tady bylo hrozné. Nového povrchu se už brzy dočká i Teplého ulice na Dukle. Stavbaři tady začnou pracovat 8. července. Pardubické letiště se dočká modernizace. I když nad novým terminálem stále visí otazník, už teď je jisté, že se cestující dočkají nového vybavení. Město a kraj, coby většinoví akcionáři, navýší základní kapitál společnosti o 12 milionů korun. Civilní letiště Pardubice letos odbaví rekordní počet pasažérů. Zatímco loni prošlo terminálem 120 tisíc lidí, letos to bude podle ředitele společnosti East Bohemian Airport Jana Andrlíka o pětinu více, tedy okolo 200 tisíc. I tato skutečnost vedla město a kraj k navýšení dotací. Podíly odpovídají našim akcionářským podílům, to znamená, že pro město Pardubice je to necelých 8 milionů korun a pro Pardubický kraj jsou to 4 miliony korun. Peníze pomohou zlepšit technickou stránku letiště v právě začínající sezóně. Cestující by změny měli pocítit už brzy. To budou asi jedny schody kryté, které potřebujeme už, aby nám dosáhly i na ty Airbusy, ty musí být trošku vyšší. No a pak to budou technické prostředky pro obsluhu letadel. A jak to bude s tolik diskutovaným terminálem? Zásadní otázka by se měla vyřešit v průběhu léta. Podle Jana Andrlíka je nová odbavovací hala více než nutná, a to jak z kapacitních, tak bezpečnostních důvodů. Letiště chce totiž v budoucnu přijímat více letadel najednou. By dokázal v současné chvíli odbavit 3 letadla. Bude tam 10 check-inů, ne 2, které máme teďkon. Bude tam víc bezpečnostních kontrol. A to by bylo dobré určitě, nevyhovující podmínky. Zvětší tu kapacitu toho letiště, protože co vím, tak jsem hodně lítají Rusové a podobně a je to podle mého nedostačující. Jestli se to na sebe vydělá, tak proč ne, že? Plánovaný terminál by měl stát více než 200 milionů korun. Město a kraj teď finanční situaci pardubického letiště analyzují. Výsledek této analýzy odborné bychom určitě měli mít do konce prázdnin a v září se oba dva akcionáři, tedy město Pardubice i Pardubický kraj, určitě budeme schopni 100% rozhodnout, zda nový terminál a jakým způsobem. Primátorka Pardubic předpokládá, že nový terminál odsouhlasen bude a nebude jedinou novinkou. Představenstvo společnosti EBA už ve čtvrtek rozhodlo o zřízení muzea aviatika Jana Kašpara ve zdejším hangáru, které by mělo cestujícím zpříjemnit čekání. V Pardubicích vznikne během prázdnin další mateřská škola, a to při základní škole Ohrazenice. Město se tak snaží vyjít vstříc rodičům, jejichž děti se z kapacitních důvodů do školky nedostali. Při letošním zápisu se svou žádostí neuspělo celkem 300 zájemců. Nových 50 míst v Ohrazenicích vznikne přestavbou současné družiny a třídy pro prvňáčky. Podobná proměna čeká do roka i základní školu na Dubině.
Pardubické Paramu by se mělo konečně zbavit starých ekologických zátěží. V blízkosti rafinérie letos odborníci vybudovali dva sanační drény, odkud budou odčerpávat podzemní vodu znečištěnou ropnými látkami. Připravuje se také likvidace zátěží přímo v areálu podniku. Druhá kvalifikace na Velkou Pardubickou se jela o víkendu na dostihovém závodišti. Dostih ovládl suverénně loňský vítěz Velké Pardubické, Trezor s žokejem Janem Faltejskem. Tjumen, který letos s žokejem Josefem Váňou startoval poprvé, za ním zaostal o 16 délek. Krásné druhé místo znamená, že se i trojnásobný vítěz Velké Pardubické bez problému kvalifikoval na hlavní říjnový dostih. Pardubický zámek ukazuje své další tajemství, kapli Tří králů, která byla veřejnosti skryta celých 35 let. Důvodem byl havarijní stav celého interiéru. V loňském roce se ale podařilo celou kapli kompletně zrestaurovat a zájemci si ji mohou prohlédnout v rámci nového prohlídkového okruhu. Východní křídlo Pardubického zámku, původně věžovitý objekt, který vyčníval do parkánového prostoru hradu. Tady je umístěna kaple Tří králů, kterou nechal postavit na přelomu 15. a 16. století Wilhelm z Pernštejna. Scházely nám prostředky a možnosti na rekonstrukci nebo restaurování toho mobiliáře jako takového a na něj se vlastně dostalo až v rámci projektu na zatraktivnění Pardubického zámku. Hlavní novogotický oltář, dva rokokové oltáře, socha ukřižovaného Ježíše Krista, dva sádrové odlitky soch svatých a lampa na věčné světlo. To vše je součástí mobiliáře otevřené kaple. Největší zajímavostí v zámecké kapli je především stavba kaple samotná, architektura a pozůstatky renesančních maleb, které jsou tady k nahlédnutí. Pod kaplí je jedno z největších tajemství a překvapení Pardubického zámku. Je to malý sklípek, ve kterém se nachází opravdu původní pernštejnská truhla, 500 let stará a sloužila jako trezor. Trezor, ve kterém páni z Pernštejna uchovávali své finance, ale také velmi důležité majetkoprávní listiny. Kaple nebude znovu vysvěcena, takže nebude sloužit církevním účelům. To však neubírá nic na její atraktivitě. Vedle o 200 let starších rytířských sálů se stává dalším z uměleckých pokladů Pardubického zámku. Pardubice mají nového ředitele městské policie Rostislava Hybla, kterého nyní vítám u rozhovoru týdne. Dobrý den. Dobrý den. Pane řediteli, komise, která vás vybrala ze 17 uchazečů, se na vaší osobě shodla jednomyslně. Jak to vnímáte, je to velký úspěch a co vy osobně považujete za své největší přednosti? Rozhodně je to pro mě osobní úspěch, ale hlavně to neberu jako úspěch, ale jako závazek nejen vůči komisi, ale i vůči občanům města Pardubic. Co se týká pravděpodobně mojich největších předností, je to, že jsem pracoval valnou část života u státní policie více jak 30 let, z toho posledních 19 let tady v Pardubicích, kde jsem začínal jako vedoucí obvodního oddělení na Dubině a později jako velitel pro výkon služby uniformované policie. A tím pádem jsem se podílel v podstatě od roku 1993 na zabezpečení všech důležitých akcí tady v centru města i v jeho lokalitách. Ať už to byla Velká Pardubická 20 ročníků, ať to bylo plochá dráha, zajištění mistrovství světa v hokeji, anebo některé protispolečenské události a akce v centru města. Zastupitelstvo vás do funkce jmenovalo v minulém týdnu. Jak vnímáte tyto první dny ve funkci ředitele? Já bych to rozdělil do dvou částí, protože zaměstnancem městské policie jsem již od 22. dubna minulého měsíce jako strážní čekatel, než jsem splnil
požadované zkoušky v Praze na strážníka, takže měl jsem možnost se tady seznámit s děním na městské policii a během té doby, než jsem nastoupil do funkce, jsem si prošel všechny útvary a všechny organizační složky naší městské policie, tak abych se seznámil s jejich činností a ověřil si v praxi, zda moje změny, které chystám, budou ty správné nebo ne. Váš předchůdce Petr Kvaš seděl v tomto křesle celých 20 let. Jak je náročné přebírat funkci po člověku, který se dá říct, že tu městskou policii tady v Pardubicích budoval od základu? Pana inženýra Kvaše si rozhodně vážím jako člověka i jako odborníka. Postavil městskou policii v Pardubicích v podstatě před 20 lety z ničeho a dokázali posunout do top desítky v celé České republice. Rozhodně přebírat funkci po takovémto člověku není jednoduché. Jsem velmi rád, že jsme se společně dohodli, že tady zůstane pracovat nadále, bude tady jako civilní zaměstnanec, technicko-analytický, takže mě bude zajišťovat některé podklady a spravovat některé záležitosti ohledně počítačových, kamerových systémů a podobně. Jaká je podle vás největší funkce městské policie? Funkce městské policie by měla hlavně být zůstat lidmi pro lidi. Strážníci by si měli uvědomovat, pro koho pracují, jaké je jejich poslání. Jaké jste si předsevzal cíle ve funkci ředitele městské policie? Je něco, co byste chtěl v brzké době změnit? Rozhodně některé věci tady budeme měnit. Můžeme začít tiskovým oddělením, které tady bude dané do provozu v podstatě někdy k září tohoto roku. Rozhodně se tady změní úkolování strážníků. Podle analýz, které jsem si nechal vypracovat, jsem zjistil, že hlavní důraz byl kladen v městě Pardubice na dopravu, což je jistě správné a v pořádku, ale oproti tomu byly přestupky ve veřejném pořádku, zejména drobné krádeže, vandalismus, rušení nočního klidu, poměrně málo frekventované. Tudíž strážníci budou v tuto chvíli ode mě úkolováni, zejména do této oblasti. To ovšem neznamená, a není to signálem pro občany Pardubic, že od této chvíle a s nástupem nového ředitele si mohou v Pardubicích parkovat, kde chtějí. Otázka závěrem, co byste pochválil u městské policie v Pardubicích? Rozhodně bych pochválil na městské policii strukturu, která tady je, a chtěl bych pochválit minimálně 50% strážníků, kteří vědí, jak pracovat a umí komunikovat s lidmi. Rozhodně na poli komunikace budeme se rozvíjet dál, protože cítím potřebu některé strážníky naučit tomu správnému jednání a vystupování vůči obyvatelům. Rostislav Hybl, nový ředitel městské policie. Děkuji vám za rozhovor. Rozhovor týdne udělal i za dnešním zpravodajem Tečku. Děkujeme, že jste se dívali a nashledanou.